Čau, dneska budeme dělat banánový lívance. Budu mluvit pomalu a jednoduše, takže i když ještě nemluvíš perfektně česky, tak budeš rozumět. A taky si můžeš zapnout titulky. Jsou dole. Moje dcera je teď ve školce, ale ona má banánový lívance fakt moc ráda. Takže doufám, že bude mít radost, až přijde domů. Budeme potřebovat banány, mouku, skořici, prášek do pečiva, vajíčka a mlíko nebo smetanu. Normálně dávám mlíko, ale nemáme mlíko, tak dám trochu smetany. Mimochodem, ještě se neznáme. Já jsem Wendy a jsem lektorka češtiny pro cizince. Jestli chceš online lekce, koukni se na můj web a napiš mi. Jako první vezmu 2 vajíčka a umyju je. Vajíčka vrátím do lednice. Vezmu si nůž. Vezmu, myslím, 2 banány. Dva banány mám v hrnci a přidám vajíčka. 1 vajíčko, druhý vajíčko. Vezmu si vidličku, to je vidlička, a rozmačkám banán a vajíčka. Ještě trochu, ale už to je skoro dobrý. Vezmu mouku a přidám trochu mouky. Tak, možná ještě. A naliju tam trochu smetany. Mimochodem, já teda nejsem nějaká velká kuchařka. To znamená, že nevařím moc ráda, nepeču moc ráda. Není to moje hobby. Takže ani nepracuju podle nějakého konkrétního receptu, protože to mě nebaví. Já prostě dělám věci v kuchyni tak od oka. Říkáme od oka, to znamená, že nemáš konkrétní recept, konkrétní postup, ale děláš to tak, jak myslíš, že to bude dobrý. Nebo podle toho, jaký ingredience máš v lednici. Přidám trošku prášku do pečiva. Tak. Zamícháme. Přidám ještě skořici. To je skořice. Tak. Nikdy nevím, jak poznat, že těsto už je dobrý. Nevím, jakou přesně konzistenci musí mít těsto na lívance. A vždycky jenom tipuju. Ale vždycky mám štěstí a na konci jsou lívance dobrý. Tady mám hotový těsto. Teď potřebuju pánev. To je pánev. Dám na pánev olej. To je olej. Zapnu spora. Přidám to. A chvíli počkám, až bude pánev horká. Mezitím
si vezmu talíř. To je talíř. Vezmu si kuchyňský utěrky a lívance budu dávat na utěrky, aby nebyly tak mastný. Aby nebyly tak mastný od toho oleje. Pánev už je celá teplá, tak myslím, že můžeme dát první lívance. Dávám první. První lívance jsou vždycky trošku experimentální, protože ještě nevím, jestli těsto je dobrý, jestli není málo mouky, málo mlíka, málo vajec. Takže za chvilku uvidíme, jestli to dopadne dobře. A mezi tím, co čekáme, jak dopadnou první lívance, mi můžeš napsat do komentářů, vaříš rád nebo vaříš ráda a děláš taky někdy banánový lívance? Myslím, že už to zkusím otočit. Potřebuju obracečku. Tady mám obracečku. Ještě je úplně bílý. Ještě bylo brzo. Musím počkat. Zkusím to otočit. Ještě jednou. Dobrý. Otočila jsem je a už jsou hnědý z druhé strany. Tak co? Dobrý. Vypadají moc dobře. Přidám ještě trochu oleje a dám tam další lívance. Teď, když čekáme na další lívance, tak kvíz. Jak se řekne to? Hrnec. To? Lžíce. To je pánev. To je obracečka. To je talíř. To je olej. To jsou kuchyňské utěrky. To je nůž. A já jdu obrátit lívance. Pamatuješ si, jak se řekne? Mouka. To je prášek do pečiva. To jsou vajíčka. A jednoduchá otázka na závěr. Co to je? To jsou banány. Říkala jsem, že to jsou utěrky, ale to je taky utěrka. Tak to je klasická utěrka a to je papírová utěrka. Poslední dva lívance jsou hotový. A je hotovo. Teď dám nádobí do myčky. No a za chvíli půjdu pro dceru do školky. Tak doufám, že bude mít radost, když uvidí lívance. Dáš si lívanec? Jo? Tak vezmeme talíř. Vezmeme vidličku. Ano. Tak, dáme lívanec. Krájíme. Tak. A můžeš oba. Tak co, dobrý? Jo.